Ahoj, vítám tě u večerní jógy. Pojďme začít v pozici dítěte. Dosedni na paty, uvolni čelo do podložky, uvolni paže, ramena. Hluboký nádech skrze bříško do spodních zad, do bránice. A s výdechem otevři ústa, uvolni. A nech už celé tvé tělo i mysl přenést právě sem na podložku. Pojď se vytáhnout na prsty a s výdechem si pojď přejít na pravou stranu, levá dlaň na pravou, hluboký nádech do levé části hrudníku a výdech pojď zpátky na střed a na druhou stranu, pravá na levou, nádech do pravé strany hrudníku. A výdech na střed, vytáhni se nahoru a hrudník polož do podložky. Pozice zlomené květinky, polož si bradu do podložky nebo čelo, hluboký nádech do hrudníku. A výdech. Zde dochází k protažení celé horní části těla, nádech do hrudníku. Hezky ho otevři a výdech, vytáhni se na všechny 4, pojď do kočky, nádech, otevři hrudník, s výdechem zakulaď záda, vtáhni bříško, hlavu uvolni, vyhrb záda a znovu nádech, pohled vzhůru, výdech, vtáhni bříško, hrudník, zakulaď záda, nádech. Vytahuj se vzhůru, odtlačuj dlaně od podložky, výdech, vtáhni bříško, rozhýbání páteře, výborně, nádech a výdech. Krásně, zhoupni se nahoru do psa, hlavou dolů, roztáhni si prsty na rukou, tlač je do podložky, vytahuj boky vzhůru, klidně si zahýbej pravou, levou nožkou. Hlava je uvolněná, ramena uvolněná, protahujeme zadní stranu nohou. Zastavíme na středu a s dalším nádechem pojď vytáhnout pravou nohu nahoru. Nádech, protahuj do výšky, klidně si otevři boky a pokrč koleno. Koleno nejvyšší bod tvého těla. Pevné ruce, pevné paže, nádech, otevírej bok. Výborně, s výdechem pokrč koleno, polož si ho mezi dlaně. Nádech, otevři hrudník, pozice holuba, s výdechem uvolni čelo, na dlaně dolů do podložky. Můžeš se zhoupnout ze strany na stranu, masírujeme pravý bok, oblast kyčle, pánve, odpočinková pozice. Nadechni se do toho pravého boku, a s výdechem uvolni, rozpusť, co je potřeba v této oblasti, co již nepotřebuješ, nech to odejít. Výborně, s dalším nádechem pojď nahoru, otevři hrudník a pokrč si levé koleno, chytni si chodidlo. Otevřený hrudník, protahujeme levé stehno, nádech. Výborně. Hluboký dech. A už pomaličku uvolni, vytáhni ještě jednou pravou nohu nahoru, do psa, hlavou dolů, nádech, pravá nahoře, pokrč si klidně koleno, s výdechem zpátky do psa, hlavou dolů. S dalším nádechem pojď na levou nožku, vytáhni nahoru, pokrč koleno a zase koleno nejvyšší bod tvého těla. Otevírej bok, záda jsou hezky rovná, pevné dlaně. S výdechem vtáhni bříško, koleno mezi dlaně, nádech, otevři hrudník, v holubovi, výdech, uvolni čelo do podložky a zase klidně se zhoupni v bocích, hluboký dech do levého boku, pánve, kyčle a hluboký výdech, všechno napětí vydechni pryč z tvého těla. Můžeš si představit matku zemi pod tebou, která tě drží, vyživuje. Je tu pro tebe a ty do ní můžeš vydechnout vše, co ti už neslouží.
Ještě jeden hluboký nádech, hluboký výdech. Až budeš mít, pojď se vytáhnout zpátky nahoru, nádech, pokrč si pravou nožku, chytni si chodidlo, kde to půjde, otevři hrudník a protahuj lehce pravé stehno, přední část. Zase hluboký dech, jestli tě to někde táhne, pošli tam hluboký dech a s výdechem to rozpusť, uvolni. Výborně, pojď se vytáhnout zpátky do psa hlavou dolů, s levou nohou nahoře, nádech, ještě si pokrč koleno, uvolni bok. A výdech, vrať zpátky, pes hlavou dolů. Tak, pojď vrátit zpátky do psa hlavou dolů, můžeš si zahýbat pravým levým kolenem. A potom se zastav v psovi, 3 hluboké dechy do hrudníku. Aktivní bříško Mula Bandha, Uddiyana Bandha. Protahujeme zadní stranu nohou, jako bychom chtěli tlačit zadní stranu nohou dozadu, paty dolů do podložky, rovná záda. Bříško je aktivní. 2. Hluboký údžájí dech do hrudníku. A 3. Krásně, s dalším nádechem zvedni pravou nohu nahoru, s výdechem vtáhni bříško a polož si chodidlo vedle pravé dlaně na podložku. Pozice ještěrky, pojď se zahýbat ze předu dozadu. Jestli chceš, můžeš si dát koleno do podložky a klidně i přejít dolů na lokty, nožku na malíkovou hranu. Levou nohu nech protaženou do dálky. Tak, pokud cítíš nějaké napětí v bocích, tak zase hluboký nádech a klidně si otevři ústa na výdech. Hlava je uvolněná. Hluboký nádech. A hluboký výdech. Až budeš mít, pomalu se pojď vytáhnout nahoru na dlaně. Odtlač se na dlaních od podložky, vytáhni pravou nožku nahoru, ještě jednou, nádech. A s výdechem vrať zpátky do psa hlavou dolů. Nádech, výdech a jdeme na druhou stranu, nádech, levá noha nahoru, vytáhni vzhůru, protahuj, s výdechem pokrč koleno, vtáhni bříško, chodidlo polož z vnější části tvé levé dlaně a chviličku se tam můžeš zahýbat, protáhnout ten bok. Až budeš chtít, můžeš položit koleno do podložky a buď zůstaň tady, anebo si přejdi úplně dolů na lokty, uvolni hlavu, ramena. A hluboký dech opět do pánve, do boku, uvolni. S každým výdechem veškeré napětí z těla, z této oblasti. Hluboký dech. Přejdi si na malíkovou hranu, pokud ti to tělo umožní. Výborně, jdeme se vrátit zpátky nahoru, levá nožka vzhůru, nádech, protahuj do dálky a s výdechem pes hlavou dolů, nádech, výdech, hezky si srovnej záda. Tak a teď už budeme sedat dolů do podložky, dej si k sobě chodidla, kolena od sebe, pozice motýlka, můžeš si klidně zahýbat koleny ze zhora dolů, rovná záda, ramena dolů, uvolni. Potom zastav nožky, nádech, vytáhni se nahoru za temenem hlavy, dlouhá páteř. A s výdechem pojď uvolnit záda, hlavu dolů do předklonu, klidně si ty záda zakulaď, vtáhni bříško dovnitř a hezky si prodýchej bedra, spodní záda až nahoru do lopatek. Můžeš se přitáhnout ještě o kousek níž.
kam tě to pustí. Lokty si jemně zatlač do stehen. Hluboký dech. Tato pozice nám nejen uvolňuje kyčle, ale krásně i protahuje záda. Krásně pomaličku pojď nahoru, vytáhni se vzhůru a roztáhni nožky tentokrát od sebe. Chodidla flexuj nahoru ke stropu a pojď si pomaličku přejít do předklonu, pokud tě to tam pustí, pokud ne, tak si zůstaň nahoře. Jo, zhluboka dýchej. Kam až tě to pustí, možná až úplně položíš čelo na dlaně. Tak, hluboký dech, důležité je flexovat chodidla. Hamstringy a zadní stranu nohou tlač dolů do země. Záda jsou rovná, protahuj se znovu za páteří do dálky. A s každým výdechem napětí odchází z tvého těla. Výborně, pojď se vytáhnout zpátky nahoru a úklon na pravou stranu. Buď zůstaň jenom nahoře, anebo můžeš úplně pravou ruku dát do vnitřní strany pravé nohy a možná se chytíš za chodidlo. Důležité je prodýchat levou stranu tvého těla. Hluboký nádech. A s výdechem se pojď přetočit k pravé noze a výdech uvolni. A zase, kam tě to pustí, klidně si zůstaň nahoře. Důležité je uvolnit celé tělo a procítit si to hluboké protažení zadní strany pravé nohy. Hamstringy, lítko, chodidla stále flexovaná. Ještě jeden nádech a výdech. Tak, výborně, pomalu pojďme zpátky nahoru a jdeme na druhou stranu. Levá ruka do vnitřní strany levé nožky, vytahuj do dálky, protahujeme pravou stranu trupu. Hluboký nádech a hluboký výdech. Nádech a s výdechem přetočíme, srovnáme boky a protahujeme zadní stranu levé nohy. Ještě jeden nádech a výdech. A pojďme se vytáhnout zpátky nahoru na střed, nádech. Paráda a s výdechem pojďme obratel po obratli dolehnout dolů do podložky, obejmeme se, zhoupneme se ze strany na stranu, promasírujeme záda, zastavíme na středu. Ještě uvolníme boky, protáhneme kyčle, vlož si pravý kotník nad levé koleno. Prsty si propleť pod levým kolenem, tlačíme bedra dolů do podložky, usmíváme se, ramena dolů do podložky, bradu přitáhneme lehce ke krku, hezky rovná páteř, protahuj, lokty u těla. Zůstaň takhle, pokud tak cítíš, tak můžeš jít ještě do hlubšího protažení, jemně zatlačit dlaněmi blíže k tělu, hluboký dech. A pomaličku uvolni, vyměň chodidla, levý kotník nad pravé koleno, zase proplést prsty pod kolenem, lokty u těla, celá páteř krásně rovně v podložce, hluboký dech.
Opět přitahuj dle tvých možností. Uvolnění levé kyčle. Nech odejít z těla vše nepotřebné s tvým výdechem. Krásně. Tak pomaličku pojď uvolnit. Nohy dolů do podložky. Dáme si ještě závěrečnou rotaci. Můžeš si zamotat pravou nohu přes levou, anebo si jenom dát kolena k sobě a nožky nechat spadnout na levou stranu. Dlaně otoč vzhůru. Pravé rameno jemně přitlač dolů do podložky. Hlava zůstane na středu. Hluboký nádech. A výdech. Pojďme vyměnit strany. Levá nožka přes pravou nebo kolena k sobě. Nohy necháme spadnout na pravou. Levé rameno přitlačíme dolů do země. Vnímáme protažení té celé strany trupu. A zase hluboký nádech. A uvolni s výdechem. Vrať zpátky na střed. Jestli chceš, ještě si spoj k sobě chodidla, kolena do strany, anebo pojď už rovnou do závěrečné pozice šavásány. Uvolni celé tělo, chodidla, dolní i horní končetiny, bříško, hrudník, svaly v obličeji. Odpočívej, jak dlouho jen budeš chtít. Přeju ti krásné sny, dobrou noc a těším se na tebe u dalšího videa. Namaste.